Sponzorem pořadu je Luxor. Luxor. Knihkupectví jako doma. Pořad Smash vám přináší Deadpool. Ten nejvtipnější, nejšílenější a nejužvaněnější antihrdina ve vesmíru. Dneska si probereme jedno cizí slovíčko. Poslouchejte a opakujte po mně. Crossover. Cože to je? To se dozvíte po aktualitě. Aktualitě. DC Universe. Takhle zní název nové streamovací služby, kterou chce DCčko odstartovat ještě v letošním roce. První čtyři tituly, na které se můžeme těšit, bude hraná týmovka Titans, erková animovaná Harley Quinn pro mladší diváctvo Young Justice a v přípravě je i hranej bažináč. No, ať už tyhle se roše dopadnou jakkoliv, musí se nechat, že DCčko chce nalákat. Od chvíle, kdy vznikly komiksy, vrtalo lidem hlavou, kdo z koho. Je silnější Hulk nebo Superman? Porazil by Batman Kapitána Ameriku? A co kdyby se do sebe pustili Lobo a Wolverine? A od toho jsou právě crossovery. Komiksové příběhy, ve kterých se spojí dvě komiksové postavy, aby si na začátku rozbili hubu a pak se pustili proti společnému nebezpečí. Tyhle příběhy existují jak v rámci jednoho vydavatelství, kde to spolu táhnou třeba Batman a Wonder Woman, tak pak existují epické bitvy, kde proti sobě stojí nejlepší hrdinové, ať už Marvelu nebo DC. A může se střetnout právě ten DCčkovský Lobo a Marvelovský Wolverine, nebo celé týmy Ligy spravedlnosti proti Avengers. Někdy takhle vznikají velmi zvláštní mixy. Třeba se Batman střetl s Predátorem, Superman s Vetřelci a u nás vyšly hned dva takové crossovery za účasti Temného rytíře a Želv Ninja. Jo, vážně, Temný rytíř a pizzou posedlí zelení mutanti. A byl to hit. Někdy jsou takové akce jednorázové, někdy trvají déle. Někdy v nakladatelství přímo vznikne týmovka, která obsahuje ty největší postavy. Liga spravedlnosti. Někdy jsou řady postavené na tom, že se tam postavy potkávají s ostatními. Brave and Bold. A někdy to začne jako jednorázovka a pak se z takové série stane trvalka. Něco podobného potkalo řadu, kde se setkali dva největší marveloští hláškaři. Spider-Man a Deadpool. Původně to bylo jen účelové setkání, kdy Deadpool chtěl vykydlit Spideyho šéfa Petera Parkera. Jo, my víme, že je to jeden a ten samý člověk, ale pšt. Ovšem, brzo se s obou stal velmi nesourodný tým a superhrdinská bromance mohla začít. I když s Deadpoolem není tak úplně snadný vycházet, takže i Spidey musel uznat, že někde hluboko v tom psychopatickém mozku se skrývá další kus psychopatického mozku, ale v tom je už něco jako svědomí a že Deadpool občas i ví, co udělat. A hlavně je bezpečnější ho mít někde pod dohledem. Spidey mu zkrátka držíme palce. Napište nám na e-mailovou adresu soutěž@krev.cz, kdo by vyhrál souboj mezi Spider-Manem a Deadpoolem. Do předmětu nezapomeňte uvést soutěž Smash. Výherce se může těšit na první crossover Spider-Mana a Deadpoola. Třeba vyhrajete právě vy. No jak vidíte, tak jsem si z dnešního dílu vzal příklad a udělal crossover se svým druhým já z YouTubeového pořadu Komiksář. Tak aspoň máme šanci udělat synchronizované rozloučení. Smash! Já jsem vám říkal, že do toho nemají třískat oba najednou. A co pak mě tady někdo poslouchá? Pořad Smash vám přináší komiksový Spider-Man. Superhrdina, kvůli kterému začnete mít rádi pavouky.